vypadá blok. Jako je to 15, jako co? Inbound. Jak přesně počítáte rojku? Něco mezi Tendrom a Absalom. Marketing je vlastně tady všude a jste to vy a jsou to lidi, kteří sedí vedle vás. Prostě tweetuješ pro to, abys měl tweety a abys měl reach. Když si robí umění, chod do galerie. 600 000 kliků a 350 followerů denně. Najednou nemáš tu moc, najednou nesedíš na tom budžetu, prostě není to vidět v těch televizi, vlastně nevíš, co máš dělat. To je velký shit, tohleto. Teď možná se tam trochu vychladí. OK, pojď. Demarketing. Demarketing. Demarketing s Pavlem Šímou. Tuto epizodu vám přináší Smartlook. Před 3 lety jsem byl na prezentaci futuristického analytického nástroje od IBM, který umožňoval v reálném čase nahrávat návštěvníky webu a pak se jako v kině dívat, na co klikají, jak vyplňují formuláře, u kterého kroku se zasekávají a podobně. Tehdy to mělo auru zázračného toolu, za který se ale taky platili nekřesťanské prachy, konkrétně stovky tisíc až přes 1 000 000 korun. A navíc jste museli počkat, až vám ji přiletí prodat salesák v kravatě z Paříže. Dneska můžete mít tu stejnou funkcionalitu za pár stovek korun měsíčně, nebo dokonce úplně zadarmo, k čemuž se dostaneme za chvilku. A pokud teď sednete k počítači, může vám nahrávání na vašem webu běžet do 2 minut. Nekecám. Tahle zázračná technologie od českého startupu Smartlook, ve kterém mimo jiné zainvestoval majitel celosvětové úspěšné firmy Webnote, nabrala do několika měsíců po spuštění 150 000 uživatelů po celém světě. To je 150 000 marketérů, kteří používají Smartlook k analýze miliard webových návštěv a k vymačkávání vyšších konverzních poměrů z jejich webu. Největší síla nástroje, jako je Smartlook, je samozřejmě na B2C webech s velkým trafikem, kde i malé zlepšení konverzního poměru může vydělat miliony. Napadl mě ale i cool use case pro B2B, takže pozor. Kdykoliv nám přijde z webu poptávka, vyfiltruju si ve Smartlooku podle času odeslání a URL vztěkovací stránkou nahrávku konkrétní session, která k poptávce vedla. Vím tak do puntíku přesně, na jakou stránku a z jakého zdroje poptávající na web přišel, co se na něm četl, a dokonce i to, co napsal do formuláře jako první, než to smazal a přepsal tím, co mi pak skutečně odeslal. K čemu je to dobré? Když vím, že si potenciální zákazník například četl před vyplněním formuláře blog post o atribuci, vím přesně, odkud vítr vane a kam směřil otázky na prvním sales callu. Smartlook mi tím pádem zvyšuje šanci closenout deal. A jestli vám to všechno ještě nezní dostatečně cool, tak tady je poslední věc. Ať už jste B2C nebo B2B marketér, jako posluchač demarketingu můžete mít Smartlook na 30 dní úplně zdarma, když využijete URL smartlook.com/demarketing. Stačí zadat e-mail, skopírovat kousek kódu do webu, strčit popcorn do mikrovlnky a do 2 minut můžete sledovat první nahrávky. Ještě jednou, tuto jedinečnou akci pro prvních 100 registrovaných využijte na smartlook.com/demarketing. To je smartlook.com/demarketing. Wow, lidi. Poslední epizoda demarketingu s Lukášem Úlem byla stažena už 17 tisíckrát a to neříkám proto, abyste se rychle pospíšili a využili z toho kuponu na Smartlook. Říkám to proto, že vám chci poděkovat. Když jsem podcast před rokem spouštěl, mým jediným cílem bylo stát se nejposlouchanějším českým marketingovým podcastem s alespoň 5 000 staženími na epizodu. Dnes je to průměrně přes 10 000. Ještě jednou díky. Cíl tady byl splněn, ale nebojte se, demarketing tím rozhodně nekončí. Stále ještě zůstává jeho mise, a to přinášet kvalitní marketingový obsah, který jde do hloubky a ze kterého si můžete pokaždé něco odnést do vaší pracovní praxe. Nedávno mě oslovil jeden člověk s poptávkou na marketingovou konzultaci. Vyměnili jsme si pár e-mailů s hodinovou sazbou, termínem callu a tak. Načež mi pár dní na to napsal, že už vlastně žádnou konzultaci nepotřebuje, protože si vše vyslechl v podcastu. A ne, nebyl jsem naštvaný. Naopak mě to znovu utvrdilo v tom, že formát, který jsem zvolil a kvůli kterému mě každá epizoda stojí 20 až 30 hodin života, má smysl a že posluchači chápou, že když člověk dělá podcast s takovou přípravou, ještě k tomu jako bokovku, nemůže chrlit novou epizodu každý týden.
Přesto cítím, že nechat vás čekat na novou epizodu už od září minulého roku nebylo úplně cool a zaslouží si to malé vysvětlení. Ještě předtím ale malý teaser. V tuto chvíli máme už ukuchtěnou další epizodu s rekordní 4-hodinovou stopáží. A je to dokonce dvorozhovor se dvěma foundry a CEOs, kteří jednu chvíli soupeřili proti sobě, což nám dává krásný komparativní pohled a jedinečnou příležitost proniknout pod pokličku celé jejich branže. Podrobnosti zatím neprozradím, ale v řádu týdnu bude epizodka na světě. A teď, co jsem pro boha dělal posledního půl roku? No, psal jsem knížku. Jmenuje se Na plné koule, je to self-help pro lidi, co nečtou self-help a minulý týden dorazila na pulty knihkupectví. Self-help možná není šálek čaje každého z vás, ale jestli se vám na demarketingu líbí pečlivost a rozsáhlost přípravy a to, že je podcast úplně jiný než cokoliv jiného na trhu, je hodně velká šance na to, že se vám bude líbit i nová knížka. Do její přípravy jsem dal rok života a možná ještě více lásky a péče než do marketingu samotného, pokud je to teda vůbec možné. Více si o ní můžete poslechnout v dnešní epizodě, která je speciální. Tentokrát sedím na druhé straně mikrofonu a odpovídám na otázky Davida Koláře ze serveru businessanimals.cz na lince Brno Bali. Pokud demarketing posloucháte čistě a jenom kvůli marketingu, nepřepínejte, protože v této epizodě se kromě toho, co se právě dostalo na pulty knihkupectví, dozvíte i spoustu marketingových postupů a fint. Konkrétně, jak se dostat do televize, jak si získat a hlavně udržet zájem médií a dále, jak se připravit na své první vystoupení v televizi, aby si vás každý zapamatoval a aby vás tam zvali znovu a znovu. Jak si z nuly vybudovat kredit, autoritu, potažmo, značku, aby vás potenciální klienti začali brát vážně a jako uplatnit zkratku, aby vám cesta do médií nemusela trvat 2 roky, tak jako trvala mě. Jak moc se vám vyplatí budovat si osobní značku, topit stovky hodin publikační činnosti, která negeneruje bezprostřední cash a kolik stovek milionů hodnotě vám to může za několik let přinést. Dále, dá se na napsání knihy vydělat? A pokud ne, k čemu vám to teda je? Co třeba dělat si z knihy Lead Generation pro další aktivity? A vyplatí se vám v knižce utopit 500 000 v obětovaných příležitostech? A když ji máte napsanou, jak ji dostat do distribuce? Jak ulovit nakladatele, který bude pracovat pro vás a jak ho přimět si přečíst 7-stránkový e-mail. Jak si vždy a v jakékoliv oblasti bezpečně najít místo na trhu tím, že budete úplně odlišní než veškerá konkurence a jak se v pozadí připravuje podcast The Marketing. Tak si to, přátelé, užijte a budu moc rád, když mi dáte vědět na pavel@pavelshima.cz, jestli vám taková speciální epizodka jednou za čas dává The Marketingu smysl. A teď už z dalších keců David Kolář z businessanimals.cz. Tak jdeme na to. Pavel Šíma, 30 let, marketér, influencer a novinka v jeho životě, momentálně i CEO. Jako obchodní ředitel digitální agentury Robert Němec vybudoval všechny interní procesy v HR a business developmentu a přivedl firmu k meziročnímu růstu o 50%. Největšímu za 14-letou historii. Už na vysoké škole založil Institut politického a marketingu, protože nechtěl jako politolog skončit na brigádě v Mekáči, jak říká Pavel. Místo fast foodu se začal objevovat v televizi a 2x získal českou cenu za PR. Letos v dubnu vydává knihu o hecích k úspěchu. Pavle, zdravím tě, přeji ti krásné dopoledne do České republiky. Ahoj, jak se máš? Ahoj. Máš nějaký speciální pozdrav pro členy Business Animals na začátek? Nějaký kultovní pozdrav pro obchodáky asi nemám, čeče. Skvělý, tak jo. Hele, my jsme tady začali tak nějak, vlastně jsme projeli na začátku tu tvoji kariéru. A co my od tebe chceme vědět? Jo? Tak my chceme určitě vědět, a jak se vlastně z obchoďáka stane mediálně známý člověk, pak získá nějakou cenu, následně vydá knihu a teď je z něj třeba CEO firmy, což je prostě jakoby velký postup na to, kolik ti je let. A pojďme tedy začít tím, že ty máš velmi dobré vztahy s médií. Jo. Co bys řekl, že v tomto sehrává tu klíčovou roli a proč to tak je?
Aha. Jsem myslel, že se první zeptá, jestli to chci s kečupem nebo s majonézou, protože to je takový ten politologický vtip, co řekne zaměstnaný politolog nezaměstnanému, jestli si ty hranolky dáte s kečupem nebo s majonézou. Takže ta moje story možná začala právě jako tady u toho vtipu, kdy já jsem studoval politologii a nechtěl jsem skončit jako ten člověk z té anekdoty. Ale chtěl jsem naopak samozřejmě dokázat něco velkého, že jo, jak si všichni představují na vysoké škole. A to směřuje k té tvojí otázce, jak jsme se dostali do médií, protože my jsme, vlastně to, že jsme se začali objevovat v médiích, bylo pouze součástí nějaké cílené strategie, jak nastartovat ten biznis toho Institutu politického marketingu. Jo, protože nám bylo 25, byli jsme čerství absolventi, my jsme si samozřejmě mysleli, že máme nějaké know-how, a že umíme dělat ty kampaně a jako někteří z nás už dělali na nějakých kampaních, byli jsme třeba i na stážích jako v Americe, na nějakých senátních kampaních v Americe, starostovských kampaních v San Francisco a tak. Takže jako mysleli jsme si, že nějaké to know-how máme, ale samozřejmě problém byl, že jsme, jakoby nikdo neznal třeba tu značku, nikdo nás neznal jako osobně na té scéně a samozřejmě nám teklo mléko po bradě, takže jako já jsem se třeba velice rychle dostal na schůzku tehdy i s naším prezidentem slovenským Andrejem Kiskou, kdy ještě vůbec nebyl prezident, nikdo ho neznal, byl to jenom podnikatel a chystal se, že za rok vlastně vstoupí do té kampaně a dělal si, tak si jakoby naťukával, s jakými agenturami by mohl spolupracovat. Tak jsem se dostal na schůzku i vlastně s prezidentem relativně rychle. Ale jako ať jsem na tu schůzku byl jako dobře připravený, měl jsem rešerši, všechno jsem věděl, snažil jsem se mu dávat i nějaké tipy už vlastně na tom prvním jednání, tak já jsem na něm jasně viděl, že ve mně vidí jakoby mladého kluka a že mohl bych říkat jako úplně cokoliv, ale on to v podstatě nebral vážně už jenom z toho titulu. Ale to jsem tehdy neměl jsem jako bousy, že? A prostě fakt jsem vypadal. Fakt jsem vypadal jako mladý klučina. Takže to mě jakoby poučilo a řekl jsem si, já si člověk může dělat chyby, že to je v pohodě a vždycky jako dojdeš do nějakého takového průstředu, do nějaké takové situace, ale to, co potom s tebou udělá lepšího člověka, je říct si, co můžu teď udělat pro to, aby se mě to už znovu nestalo, po druhé. Takže já jsem už jako nechtěl přijít na schůzku s dalším předsedou politické strany a zase odejít jako totální failure. Jo? A proto jsme si řekli, že my vlastně musíme získat nějakým způsobem autoritu na té scéně. No a protože jako jsem byl, už v té době jsem měl nějaké ceny za PR a jako uměl jsem si představit, že udělám nějaký marketing okolo toho a že nás dostanou do médií, tak jsme si zvolili, že tohle bude jakoby naše strategie a že ta hypotéza byla, že když jako každý týden na nás budou koukat v televizi, jak komentujeme nějaké americké kampaně, tak si řeknou, aha, to je asi někdo, kdo tomu rozumí, a s těmi prostě chci, s těmi se nebudu bát dělat biznis. Tak se nějak začala vyvíjet ta dvouletá strategie. Já můžu potvrdit ze své vlastní strany, že pokud, a stačí opravdu málo, se tady bavíme k obchodníkům, že když ukážete na svém webu nebo kdekoliv jinde na sociálních sítích, že se potkáváte s lidma, kteří jsou mezi vašimi zákazníky braní jako autority, tak ten pohled vlastně na vás se úplně změní, že jo? Tam a může ti to mlíko pobradě, to je pořád, se dá říct. Jasně, jo. Já ještě občas říkávám, že když máš nějaké takové věci na sociálních sítích, nebo máš svůj vlastní web, nebo píšeš do médií, vystupuješ v televizi, nebo prostě děláš jakoby jiné aktivity, které o tobě lidi zjistí před tím, než přijdeš do té jednací místnosti, Tak to pak je, jako kdyby tam jakoby sedíš s tím člověkem, ale je to jako kdyby za tebou stály další čtyři Pavlové, nebo Davidové, jo, a jeden je v té televizi a jeden prostě má ten našlapaný web a jeden se potkal tady s Kiskou a když tady tohle to nemáš, vlastně nedělá si nikdy žádnou aktivitu a přijdeš tam jako úplně nový člověk, tak si tam sám proti tomu protěžku stojíš a musíš to ukecat. Samozřejmě, když jsi dobrý obchodák, nebo jsi dobrý v tom jednání, tak jako ve velkém množství případů to ukecáš i z té nuly. Ale když máš ty čtyři anděly za sebou, tak už jako nezačínáš z pozice nula, začínáš z nějaké větší pozice. A to mimochodem platí třeba i nejenom u obchodního jednání, ale třeba i u interview, když lidi se hlásí na pohovor a mají dobrou
přítomnost na webu, že mají dobře vytuněný LinkedIn, třeba mají nějaký svůj osobní web, mají na sociálních sítích něco zajímavého, že udělali něco, co jim podařilo, tak zase už v té místnosti nestojí sami. Pokud to nejsou fotky z party zrovna. Jo, jasně, pokud to nejsou fotky z party. Ale Pavle, skvělý point jakoby tohleto, jo. Protože já jsem zrovna nedávno měl tady hovor s člověkem, s velmi dobrým manažerem a obchodníkem, který dělá v korporaci, konkrétně, klidně můžu říct, v Home Creditu. Mm-hmm. A on říká, hele, já jsem tam persona, jo. V Home Creditu mě všichni znají, prostě, jo. Ale já mám teď obrovský strach, že jako já teď vylezu jako z toho Home Creditu. Mm-hmm. A vlastně já nejsem nikdo, jako, že jako jak já se jako někam dostanu a tak dál, a tak dál. A proto ta moje otázka na tebe teď, která vlastně už jako zazněla, jo, jak teda jako se tam propracovat do těch médií, jak jako vzbudit ten pocit toho zájmu, hej, OK, jsem tady, David Kolář, Pavel Šíma, kdokoliv jiný a mám co říct? Jo. OK, já jsem, že těch způsobů je jako hodně, všichni PRisti to rádi omílejí, takže tady toho kontentu asi se dá jakoby nasledovat na různých médiích. Takže mě by spíš přišlo zajímavější říct ti, jak jsme to udělali přesně my. Vlastně jako jakoby mini case tady. Protože jinak by to bylo jako obecné plky a těch způsobů je fakt hodně, jak se do těch médií dostali. Ale my jsme si v podstatě řekli s tím institutem, že se chceme dostat do té televize. Jo? A věděli jsme, že k tomu, aby vůbec nás ti novináři začali brát vážně, ještě musí být jakoby nutný první krok. Jakoby vybudovat si vůbec něco. Jo? Takže jsme začali dělat content marketing. Udělali jsme webovou stránku, která se jmenuje politickymarketing.com. Začali jsme psát jakoby články, začali vyrábat nějaké e-booky. Postupně se to začalo jako rozjíždět, napsali jsme třeba slovník, protože jsme si našli takovou niku, o které nikdo nepsal. Jo? Jakoby když si řekneš prostě, co to je nějaký politický segment, nebo vygooglíš jakýkoliv lingo z politického marketingu, tak nás najdeš na prvním místě, protože nikdo jiný to zatím nespracoval. Jo? Takže takto postupně jsme začali budovat ten content. A vlastně věděli jsme, že to nám zabere asi rok práce, aby se to vůbec nějak jako uchytilo. A potom, že se nás postupně začnou všímat ta média, což se vlastně taky stalo. A jak jsme se v té online sféře ustanovili jako nějaké autority na to téma, tak potom už bylo vlastně hrozně jednoduché udělat ten další kruček, dostat se do těch médií. Jo, v tom našem případě to třeba bylo ještě o to jednodušší, že já jsem třeba kromě politologie studoval žurnalistiku, takže jsem měl nějaké kamarády mezi novináři. A potom už ti v podstatě stačí ukecat toho prvního. Ukecat toho prvního, jo, který ti jako dodá tu autoritu, že tě do té telky vezme. A jakmile máš screenshot potom z toho, že jsi prostě v obleku a v kravatě a je tam jako Česká televize a něco a dáš si to třeba na Twitter, na header Twitteru, což myslím, že tam do dneška jako by mám, tak ty ostatní média se přestanou bát a řeknou si, tak když jako mi mluví na České televizi, tak asi je to někdo, kdo něco ví a nemusíme se bát ho pozvat do dalších a dalších médií. Takže to byla vlastně jedna věc. Content marketing, pak se dostat do toho prvního a pak bylo důležité i v té České televizi předvést dobrý výkon. Takže jakoby dobře se na to připravit. Já si vzpomínám, že jsem jakoby strávil několikrát jsem si předříkal a sám jsem se natáčel na kameru, jako jak to budu říkat všechno. A teď mi kolegové mě to hodnotili, tu nahrávku, jestli jsem to řekl dobře nebo špatně. A hrozně jsme to tunili. Co v tomto hrozně pomáhá, je vyptat si otázky od toho média dopředu. Jo? Oni to automaticky zpravidla neudělají, oni vám to nepošlou, ale když si o to řeknete, tak vám to zpravidla dají. A ten rozdíl mezi tím, jako dostat otázku a rychle vyblít na první dobrou nějakou smysluplnou odpověď, to je hrozně těžké. A tam se člověk dostane třeba po 5 letech, co pravidelně někde mluví do nějakých médií, protože pak už má ty fráze zajeté v hlavě a už mu to pálí hrozně rychle. Ale když si nováček, a předpokládám, že posluchači, obchodníci jako nemluví do médií každý den, tak hrozně pomůže mít ty otázky dopředu a připravit si na to nějaké odpovědi. Nemusí to být slovo od slova. Stačí v podstatě si připravit nějaké krátké štěky, krátké fráze. Anglicky se tomu říká soundbites. A potom jde jenom o to, aby to bylo úderné a aby si ty soundbites tam jakoby odkecal. Jo, protože
když si třeba všimneš, jak se dělají rozhovory z televizi, a kdyby jsi to jakoby pozorně poslouchal a sledoval, tak málo kdy ten host odpoví přesně na to, co se ten moderátor zeptá. Takže ono je to zpravidla tak, že moderátor se tě na něco zeptá a tvůj úkol je co nejlépe zmanipulovat to odpověď tak, abys mohl se dostat k tomu svému soundbiteu, co máš připravený a který víš, že je cool a který bude prostě znít dobře a který to zabije, ten rozhovor, a na který si každý jakoby vzpomene. Takže v tom mém případě já jsem tam připravil nějakou metaforu, kdy jakoby ČSSD s ANEM byla ve vládě, ale zároveň se jakoby nějak prostě proti sobě šili, tak já jsem řekl, že, jako, že je to jako na fotbale a že každý má ty svoje dresy, jo, a prostě nějakou hodil jsem takovou jako metaforu a všechny to zaujalo. Zaujalo to i ty lidi v té České republice, že najednou tam není nějaký 50-letý akademik, který tam mele nějaké teorie, ale je tam prostě mladý kluk, který řekne něco zajímavého. A tím pádem já jsem dneska mal tu jejich důvěru, kterou ve mně vložili. Oni z toho měli jakoby dobrý výstup, ta telka, a rádi mě pozvali znovu. A zároveň ta ostatní média už se potom nebála mě zvát. A pak už se to nabalovalo a pak už to jakoby došlo do situace, kdy nás zvali třeba každý týden kvůli něčemu. Jo. A teď vlastně od té doby, co ti díky tomu narostly ty fousy, tak je to čím dál tím lepší, ne? Jo, tak teď už se nikdo nebojí. No. Ale důležité taky je pak ty média neodmítat. Jo. Pak si nepokazit ty vztahy s nimi, protože oni na tebe spoléhají a často je to tak, že jim třeba vybouchne nějaký host a oni ho potřebují někým nahradit. Jo? A jako má se to vysílat zítra v 5 ráno a zavolají ti v noci předtím, jakože potřebovali by toho hosta. Takže když je v tomhletom podržíš, tak se ty vztahy jakoby utužují. Já si dokonce vzpomínám, že jednou mi zavolali z Blesku, abych se vyjádřil k tomu, že Kalousek má nějakou milenku. A jako jestli to pomůže nebo nepomůže jeho politickým bodům, jo, nebo něco takového. Jako, a teď v tu chvíli mohl bys si říct, jako, já se snažím dělat nějaký seriózní biznis, jako, a nechci prostě tady dělat bulvár, jako já se omlouvám, na tohle vám neodpovím. Jo. Ale to by byl konec, to ten člověk by nikdy nezavolal. Takže musíš vytáhnout z paty nějakou odpověď a trošku těm médiím prostě jít vstříc. Chápu, rozumím. Každopádně, kdybych to měl nějak shrnout, to, co jsme si tady řekli, tak ono to není samospásné. V první řadě musím vědět, o čem mluvím. V druhé řadě zatím musím stát a musím začít něco publikovat ven, aby si mi vůbec někdo nějak jako všimnul. Mm-hmm. A potom je to určitě taky o tom být napojený na ty správný lidi. Točit se okolo těch správných lidí. Nebejt zalezlej doma, jenom u počítače a publikovat něco na blog, ale podest asi taky trošku networkovat. Mm-hmm. No a pak se naučit ty svoje buzzword, ty prodat a být lojální vůči novinářům. Mm-hmm. Možná ještě bych tě doplnil, zrovna to super, ještě bych tě možná doplnil, že může existovat zkratka do těch médií. Někomu se třeba nechce rok publikovat nějaký content, někdo neumí psát, nemá na to čas a tak dále. Pokud jsi už člověk, který má kapitál, máš nějaké peníze, které do toho můžeš investovat, což my jsme nebyli v těch 25, jo? My jsme byli prostě chudí studenti, takže jsme museli jít si pižlat nějaký webík. Jako, jo? Ale pokud máš ten kapitál, tak je možné v podstatě si najmout nějakého klidně PR-istu freelancera. Tam jakoby není až tak důležité třeba jak moc dobrý ten PRista je. Je v podstatě důležité, že on zná někoho v těch médiích, což každý PRista někoho zná. A umí tě dohodit, umí s tebou vybrainstormovat, v podstatě z tebe vytáhne jedno zajímavé téma, které by pro média mohlo být zajímavé. Dohodí tě někam na nějaký rozhovor. A zase to je ten tvůj první výstup. A když to nepoděláš a řekneš to zajímavě, tak od té první mety se můžeš posouvat dál. Takže pokud máš, já nevím, 50, 100, aby si jakoby mohl dovolit zaplatit toho PRistu, tak to může být velká zkratka. Jo. A nebo musíš udělat nějaký velký průser, třeba zaměstnávat lidi na černo. Jo, tak pak se dostaneš do všech médií zadarmo, to je pravda. pak je to, přátelé, velmi rychlý. A je otázka, jak se s tím poperete, no. Někdo se s tím poperat umí. Super.
Pavle, pojďme přejít na důležitou věc, a to je to, že ty právě uvádíš vlastně na trh svou knihu, která se jmenuje Na plný koule. Ten návod, co jsi vyptal na miliony, úspěch a štěstí. Ale co předchází rozhodnutí, jako napíšu knihu, jo, protože se jako nenapadne každýho. K tomu názvu se dostaneme potom. Teď pojďme jako spíš k tomu rozhodnutí. Jo. Napsat knihu. A Valšíma napsal knihu. Proč? OK. Hele, byla to kombinace dvou faktorů. A ten první byl, aby se to dalo jako pochopit, protože jsem se do toho pustil, je potřeba říct vlastně, v jaké jsem se nacházel situaci. Já jsem pracoval tehdy v digitální agentuře jako obchodní ředitel. Začínal jsem tam jako stážista a vypracoval jsem se v podstatě na pozici toho obchodního ředitele. A teď jsem se nacházel v situaci, kdy jsem tam vlastně jakoby dosáhnul všechno, co jsem mohl teoreticky. A to znamená, bral jsem super plat, prostě šesticiferný plat jakoby v čistém, který jsem si třeba nikdy neměl představit, že budu brát. Jo? Firmě se dařilo, jak si říkal už v tom intru, prostě obraty rostly, všechno bylo super. A to nejenom, že se nám dařilo biznisově, ale vlastně v té firmě byl úplně nejlepší kolektiv, který jsem vlastně jako kdy zažil. A tak super lidi. A bych skoro asi nebál říct, že tam jako prostě panovala nějaká láska na pracovišti. A do dneška jako se tam vracím a hraju s nima deskové hry a chodím na jejich večírky a tak. A takže vlastně jako jsem si užíval každou minutu té práce a všechno bylo úplně úžasné. Jo, ale v tu chvíli já jsem si vlastně uvědomil, jsem se tak jako zamyslel a říkám si, no ty vole, takže ale ty bys tady mohl sedět dalších 10 let, brát si ten pohádkový plat, nikdo tě nemůže z té pozice sestřelit, protože za prvé si tam něco jakoby dokázal a za druhé tě všichni mají rádi, takže nikdy má ani důvod. A prostě můžeš tam i dalších 10 let, jo, ale ty jsem si řekl, no ale to já bych začal hrozně stagnovat, to já bych prostě nedal, já bych jako za 10 let se probudil a zjistil, že jsem se jako nikam neposunul v životě, jo, takže já jsem v tu chvíli vlastně věděl, že musím skončit v tom nejlepším, že, protože jinak by to byla stagnace. Takže to byl jakoby jeden impuls. A druhý impuls byl, že jakoby čím je člověk podle mě úspěšnější a čím jakoby víc dosáhne ty své osobní cíle, a já jsem si třeba ty svoje platové cíle nebo ty obratové cíle prostě splnil, tak tím víc začne přemýšlet nad tím, jak vlastně může pomáhat ostatním lidem. No. A já jsem jakoby začal vidět, že kolem sebe mám spoustu lidí, kteří jsou šikovní, jsou chytří, jsou hodní, jsou to dobří lidi, ale chybí jim nějaká jako jedna esence k tomu, aby mohli být super úspěšní v životě. Jo, jak v kariéře, tak prostě v životě obecně. A řekl jsem si, tak když jsem to dokázal já, proč pro Boha by to nemohli dokázat ti ostatní, kteří jsou jako stejně nebo víc chytří než já? No. A tak jsem v podstatě spustil nějaký pilotní program, kde jsem se zeptal těch svých kolegů, jako chtěli byste, abych vám prostě řekl pár věcí z toho, jak jsem to udělal já, a abyste se z toho třeba mohli poučit. A všichni se přihlásili nadšeně, že jo, přišlo tam 25 lidí na ten seminář. A já jsem něco odpřednášel a jim se to hrozně líbilo. Začali ty věci hrozně aplikovat a třeba do měsíce měli úplně úžasné výsledky. Jakože to byly úplně jako změnění lidí. A já jsem jako v tu chvíli si řekl, wow, tak teď jsem jakoby na něco narazil. A chci určitě tady v tom kurzu pokračovat. A vyvinul se z toho v podstatě 2letý kurz, který ještě ani dneska nemá konce, jo, protože je to jako fakt velká věc. Takže to byla taková druhá věc, že jsem jako chtěl začít pomáhat lidem. A pak tam, ale to jsem ještě pořád neměl rozepsanou tu knížku. Jo. A třetí věc, totiž ta třetí důležitá věc byla, že já jsem si dal úplný odraz od práce. Já jsem skončil v té agentuře a odjel jsem na Kubu, protože jsem se chtěl do 30 let naučit španělsky. A to byl jako můj jako sen nebo cíl. A tam jsem se jako učil španělsky a neměl jsem vlastně žádné povinnosti. No najednou předtím, jak jsem dělal vlastně v agentuře, já ještě jsem u toho dělal ten politický marketing a pracoval jsem večery, víkendy a hrozně jsem dřel, jako by dosahoval těch cílů, tak najednou jsem měl před sebou období třeba 3-4 měsíců, kdy jsem neměl žádnou povinnost, žádnou starost, nic v hlavě, jenom španělštinu. A byl jsem na Kubě, takže ani žádný internet, tam není internet, v podstatě do dneška. Že jsem měl úplný oraz. A to byla vlastně ta třetí věc, že já jsem úplně vypnul
ale teďka jsem ležel v nějaké houpací síti, kouřil jsem ten doutník kubánský, měl jsem nějakou kocovinu z nějakého kubánského rumu a prostě jako vůbec jsem nebyl v žádném business settingu a vůbec jsem nemyslel na žádné životní cíle. A teď vlastně tady jako v tomto moment mě prostě zacvakly nějaké kolečka v hlavě a ty kolečka řekla, hele, ty umíš psát hezky, nebo relativně dobře, protože jsi studoval žurnalistiku. Máš tady ten kurz, který se začíná jevit, že ti lidi, když jako používají ty tvoje rady, tak můžou být taky úspěšní. Tak proč neudělat knížku? A chceš pomáhat lidem. Jo? A nemůžeš mít v kurzu 10 000 lidí, to nejde, to prostě není sustainable. Ale můžeš klidně napsat knížku, kterou si přečte 10 000 lidí. A prostě ty kolečka takhle jakoby zacvakly a v ten moment jsem si řekl, aha, takže já jdu vlastně psát knížku. A týden na to jsem ji začal psát. Ještě na té kůře v podstatě. Skvělý. Takže byly to právě kombinace těch dvou věcí. Jo. Jedna byla, že jsem fakt chtěl pomáhat těm lidem. Jo, protože já jsem si řekl, OK, vlastně já jsem dosáhl v té kariéře zhruba, co jsem chtěl. A teď si chci vyhradit jeden den v týdnu, kdy se budu věnovat ostatním lidem. Ať už to bude kurz, ať už to bude knížka, ať už to bude nějaký webinář, ať už to bude cokoliv. A mně v podstatě stačí pracovat 4 dny v týdnu na to, abych se uživil, na to, abych byl happy. A ten jeden den další v týdnu chci dávat dalším lidem. Takže to byl jeden cíl, jo. Ale samozřejmě nebudu kecat, protože jsme tady na business animals, tak jako nebudu kecat v tom, že v tom nebyl i nějaký business cíl, jo. Protože já už jsem třeba, já jsem vlastně spustil ten kurz, ale zase ten kurz není zadarmo. On je relativně drahý, on stojí nějakých 30 litrů. A to je proto, aby si lidi vážili, aby skutečně plnili ty věci, které v tom kurzu si domluvíme a zadáme. Takže jako co je zadarmo, to asi nikdo neváží. Takže já jsem jakoby na druhou stranu věděl, že když prodám, nevím, 1000 nebo 10 000 knížek, že jakoby nutně z toho přijde několik lidí na ten kurz. Takže mi to přinese i nějaký cash. A ten cash mi umožní potom se věnovat těm lidem dál. Takže to byl další cíl. A třetí cíl byl, že už vlastně s tím podcastem, který dělám poslední rok a půl, který se jmenuje Demarketing, jsem zjistil, že obecně čím víc lidí tě zná a čím víc lidí tě nějakým způsobem sleduje a konzumuje tvůj content, tím jako další a další příležitosti v životě ti to přináší a příležitosti, o kterých se ti dneska ani nesní a které bys prostě nevymyslel. Já ti řeknu jeden příklad. Já jsem třeba teďka pracuji v jednom startupu, který se zabývá analytikou a vydal jsem se na event jedné konkurenční firmy, prostě nakoukávat, jako jak to dělají oni. A tam prezentovali zákazníci té firmy. A já jsem v přestávce za nimi jako bych chtěl přijít a chtěl jsem prostě dělat jako špionáž a ptát se, jak to používají ten jejich produkt a tak. Ale zase jsem byl ten Niemand. Byl jsem jako by já ten Niemand z publika, který jako za někým přijde a něco po nich jako chce a oni neví, kdo seš. A teď oni jsou vlastně na tom piedestalu, na tom pódiu těch přednášejících, jo. A ty prostě něco, a ještě z nich chceš vylomit nějaké know-how nebo nějaký secret jako obchodní. No. Takže to je hrozně těžká pozice. Ale tak pustil jsem se do toho, začal jsem se s nima nějak bavit do té přestávce a tak nenápadně jsem to oťukával, jak to teda používáte a co jste s tím udělali a bla, bla, bla. A ten borec, se kterým jsem se bavil, asi po 2 minutách se na mě tak podívá a říká, jo, ale ty máš hrozně povědomý hlas, neděláš náhodou ty ten podcast The Marketing. A já jsem byl úplně v šoku v tu chvíli, protože jsem jako si neměl představit, že jenom pohlasy mě někdo pozná. A já mu říkám, no jo, to prostě to jsem já. Když on tam stál s nějakým druhým borcem a on mu říká, to je Pavel Šíma a to je prostě tady modla marketingu a nejlepší podcast a kde si co si, tak jako váž si toho, že se s náma dal do řeči dneska. A najednou ta situace úplně obrátila, jo, že vlastně já jsem najednou byl zase na tom piedestalu a teď byla hrozně vlastně přátelská konverzace následovala a dozvěděl jsem se všechno, co jsem potřeboval. Jo. A ve finále, Pavle, to bylo tak, že teď oni se ptali tebe a ty si říkal, a já nevím, jestli vám to chci říct. No jasně, ve finále to bylo tak, že oni se mě snažili dohodit jejich CEO, aby vystupoval v mém podcastu. Jo. Takže fakt se to úplně otočilo. No. Proto jakoby si myslím, že když děláš podcast, děláš knížku, děláš webináře, děláš jakýkoliv content,
a je to kvalitní, ještě to je potřeba taky říct, není to sračka, tak ti to v životě přinese spoustu věcí a netučíš vůbec dneska, co to může být za ten rok. OK, máš už dneska, ty jsi správně řekl, že jsme tady jako business animals a že se tu zajímáme hlavně jakoby o ty biznisové dopady a co si budeme říkat všichni, to naše konání děláme samozřejmě proto, aby to vytvářelo nějakou hodnotu, ale to hlavní je, že to děláme pro peníze. Který naší hodnotou momentálně business animals je. Ty se s tím nemáš, že to je na business animals. Vůbec. Tak naší hodnotou je, že peníze jsou prostředkem k finanční a časové svobodě. Což je pravda. Což je pravda. A být svobodný dneska je, co je víc. Že? No a teď, kam míří ta moje otázka, tak je vlastně to, jestli už dneska by si dokázal jako vyčíslit jakoby nějakým způsobem hodnotu jako značky Pavla Šímy, ať už tím, že teď vychází kniha, ať už tím, že demarketing, podcast a tak dál, v rámci toho, kolik takový povědomí o značce vlastně může vydělat peněz. Tak nad tím vlastně se Čeče nikdy nezamyslel a je hrozně důležité, jestli to bereš jakoby k dnešnímu dní a nebo do budoucna. No. Ale pojďme říct klidně celou tu lifetime. Jako jo. Tak ta lifetime, no tak to může být jako potenciálně, když nic nepodělám v životě nebo v té kariéře a budu zdravý samozřejmě a tak dále, tak si myslím, že to prostě můžou být jo, prostě jakoby stovky milionů, jo, nebo korun, jo, protože řeknu ti jako teď příklad, jo. Dělal jsem nějaký ten podcast a někdo si mě zase všiml, někdo se mnou dal do řeči, řekl si, že dělám nějakou cool věc, že jsem proto nadšený a tak dále. A začali jsme se nějak bavit, jo. Do 2 let jsem v podstatě nastoupil u něho ve firmě jako obchoďák. Jo, vlastně na základě toho, že mě znal. A teďka jsem tam začal dělat ten obchod, tomu se celkem dařilo a jako doeskalovalo to potom do takové až fáze, že ze mě nově jakoby udělali CEO celé té firmy. Jo, včetně nějakého podílu. A teď jsme prostě v situaci, kdy jednáme s investory, jo, a vlastně může se, a teď já to nechci samozřejmě zakřiknout, jo, protože to nemusí vůbec dopadnout, každý startup může vyfejlovat, jo, a prostě možná za měsíc jako budu zase na dlažbě, jo. Ale pokud prostě všechno půjde dobře, tak vlastně relativně rychle ta valuace té firmy může být 100 milionů a relativně rychle třeba za další 2 roky může být třeba miliarda, jo, prostě, protože tak to v tom startupovém světě chodí, jo. A najednou prostě to, že si dělal někde nějaký podcast a někdo se s tebou dal do řeči, tě může v podstatě přinést k tomu, že se vyexituje nějaká firma, ve které máš nějaký share a jsou to relativně prostě hrozně zajímavé peníze. Ale tohle je třeba jenom jeden směr toho, co se stane. Jo? Jakmile budeš mít těch 20 mega v kapse nebo kolik, tak to ti potom umožní se škálovat prostě ještě násobně víc, jo? Skrz další firmy a další věci. Takže potenciálně vlastně ta značka tě může přivést třeba v horizontu nějakých 5-10 let, ani to nemusí být lifetime, jo? Tak to můžou být vysoké sumy. Ale nemám to, Davide, nějak spočítané, sorry. V pohodě, já přemýšlím, jestli se s tebou nezačnu někde víc fotit a kamarádit, tak jsem si to potřeboval ověřit. OK, Pavle, to byl samozřejmě for. Hele, pojďme zpátky ještě k té knize. Aha. Mě by zajímalo jedna věc, jo. Ten název. Na plný koule. Je to trošku jako kontroverzní. Ten návod, jo, na co... Já tě opravím. Je to spisovně, je to na plné koule. Aha, dobře. Já nejsem totiž Pražák, takže... takže je to na plné koule. Ale byly okolo toho diskuze a i naše moje redaktorka mi doporučovala, ať se na plný koule. A mě to nějak nešlo přes pusu, protože já jsem říkal, jako možná, že pro ty Pražáky by to jako znělo líp a přirozeněji. Ale zase by to nebylo konzistentní, protože já když potom někde přijdu a budu o tom mluvit, tak já řeknu na plné koule. No, takže... Ale otázka a tvoje odpověď ano, ne. Prosím. Je to kniha o osobním rozvoji? Ano. Skvěle. Ano, totiž těch návodů na osobní rozvoj
je jako dneska všude plno. No. Mm-hmm. Mimo jiné, ty jsi měl ve svém podcastu například Petra Ludviga, který má uh-huh. konec prokrastinace. A mě by zajímalo, nebo já to vím, já jsem měl tu čest si kus přečíst, ale spíš naše posluchače a vůbec členy Business Animals, by určitě zajímalo, jak jsi se odlišil od konkurence. Co uh-huh. je to tvý little mile nebo little extra? Uh-huh. A proč vlastně jako klasický člověk, obchodník, bych si to měl třeba koupit. Co tam je jako jinýho, než si v jakýchkoliv jiný knize. Mm-hmm. Možná bych, samozřejmě, self-helpových knížek jsou tuny a znám lidi, co jich mají 100 v knihovničce doma. No. Minimálně. Jo, takže to bez debaty. Na druhou stranu českých není mnoho. Jo, a vlastně přenášet ty věci z toho amerického kontextu do českého často nemusí úplně štýmovat, nemusí úplně fungovat. Jo. Takže ta první jakoby, výhoda je, že to je na českém kontextu, je to od českého kluka, který pravděpodobně stejně jako ti čtenáři se narodil prostě v nějaké jako dělnické rodině s ničím v podstatě, prošel si stejným gimplem jako ti lidi, co to budou číst. A prostě začal někde z nuly. No, takže je to prostě zasazené do toho českého kontextu, českých reálí o tom, kolik je možné si v Česku vydělat prostě a takové věci. No. Takže to je první věc. A skutečně na tom českém trhu moc kvalitních knížek není. Je tam pár výjimek a tam třeba řadím i Petra Ludviga a Konec prokrastinace. to bude muset posoudit trh, jo. Ale řadím tam určitě Konec prokrastinace od Petra Ludviga, což je prostě dobrá knížka. A to, co jsem napsal já, rozhodně není kopie a ani vlastně by to nemělo smysl dělat nějakou Konec prokrastinace 2, jenom s jiným autorem. Jo. Petr Ludvík říká, ta jeho jako value proposition je, on říká, já nebo můj tým si přečteme 100 vědeckých studií z Harvardu a prostě z dalších univerzit o tom, jak vlastně ten člověk funguje, jak ta mysl funguje a tak dále. A potom to vlastně ta naše přidaná hodnota je, že těchto 100 knížek vydestilujeme třeba do 3 vět nebo do jednoho schématu, což on umí taky báječně udělat a ty jeho kresby jsou fakt jako vypovídající a je to super. Jo? Takže on to zakládá na nějakém vědeckém přístupu. Já na to jdu úplně jinak. Já říkám otevřeně, není to vůbec na základě žádné vědecké knížky, a všechno je to na základě mých osobních zkušeností a zážitků. Takže je to odžité, je to prostě na vlastní kůži vyzkoušené a tam někde v podtitulu se píše, že to je 100 lifehacků. A já garantuju, že všech těch 100 věcí, o kterých tam píšu, tak nejenom, že jsem je vyzkoušel, ale třeba 90% z nich do dneška aktivně, denodenně prostě používám a fungují na nich. Takže je to v podstatě na mé osobní story, která ale může jakoby se shodovat s nějakým stavem života spousty těch čtenářů. A všechno je to odzkoušené a to je vlastně to, jak se to odlišuje. A ta poslední věc je, že to není psáno suchým jazykem. Jo? Protože já jsem nechtěl napsat další knížku, která by jako byla napsaná tak nějak pseudovědecky nebo žurnalisticky, takovým neutrálním jako jazykem, a která říká, měl bys dělat A, B, protože výzkum dokázal, že X, Y. Jo? A to si myslím, že třeba už spousta lidí, kteří právě přečetli třeba 20 self-helpových knížek, na to už můžou být alegričtí, že se to pořád vlastně opakuje, omílá dokola a dokola. A proto já jsem tu knížku napsal jako konverzací se svým kamarádem. A je to jako když si ji budeš čít, a ty už si kousek četl, možná to můžeš potvrdit nebo vyvrátit, ale co se chtěl nasimulovat, je situace, že ty jako čtenář sedíš v hospodě se dvěma dalšíma týpkama, kteří si povídají o něčem a jakoby dávají si životní rady nebo nějaké lifehacky a prostě normálně to říkají tak, jak bys to říkali v hospodě, takže je tam sex, jsou tam prostě sprostá slova, jo, jsou tam drogy, je tam prostě všechno tohleto. A ty jenom jako vlastně sedíš a čteš si to, ani to není adresované na tebe, je to adresované na to třetí osobu a říkáš si, aha, tak prostě tady ta jedna z těch věcí, z těch 10, je vlastně celkem zajímavá to, co ten týpek říká, možná bych to mohl jít vyzkoušet. A není to žádný jakoby hard push, musíš prostě udělat těchto 100 věcí, ale je to, si v hospodě slyšíš něco zajímavého,
a jdeš to třeba zkusit, jdeš to aplikovat a uvidíš, jestli ti to povede nebo ne. Takže já doufám, že ta knížka je úplně jiná než cokoliv, co vlastně v tom českém self-helpu si můžeš koupit, nebo co najdeš v knihkupectví. Ale možná můžeš říct, jestli to tak fakt je, jestli si ten kousek četl. Tak já k tomu můžu říct to, že jelikož hodně komunikuju s lidma, který kupují právě tyhle ty různé tituly, právě motivace a jsou vlastně dneska i mými zákazníky v rámci konzultací a tak dále. Mm-hmm. Tak já, jak jsi zmiňoval ty knížky z toho zahraničí, jo, tak já tomu říkám jako obecně trošku mentální masturbace. A kupují si to takzvaní uplácači osudu. To neznám, kteří... Ne, tak já ti to řeknu. Já jsem byl taky takovej. To bylo v době, kdy jsem jako dělal taky jako hodně obchod a chtěl jsem být strašně moc jako bohatý. Tak jsem si vždycky koupil Forbes. Tam jsem viděl ten příběh toho Tykače nebo toho Babiše, já nevím, a tak dál, těchto těch persony. Kde jsem se dočetl, že oni stávají v 5 ráno, jdu cvičit, pak mají sex, pak si přečtou noviny a pak jdou něco dělat. A já jsem si říkal, tak když to dělají oni, když to budu dělat já, tak mám návod na úspěch. Takže si začal 6 ráno dělat sex pravidelně. Takže jsem to takhle vydržel 3 dny a pak jsem skončil. Jo? A tomu já říkám mentální masturbace, jakože to velmi rychle přijde a zase rychle to odejde. Takže těžký jako žít život někoho jiného, musíš si to prostředí přizpůsobit sám sobě. A potom si myslím, že jsou ty lifehacky. Ale abych to dopověděl. Tak právě mi přijde, že ta knížka, ta tvoje, tak ta je jako svým způsobem opak toho, jo? Že to jako není žádná mentální masturbace, ale že to je jako, hele, vem si z toho, jakoby, co chceš, jako použij si to do svého života. Já jsem jako toto tady někde získal, tady prostě jako někde prožil. A up to you prostě. Jo, jakože, že to není, jako, že tady máš zázračný návod na zbohatnutí, jako, nebo na lepší život. Ale je opravdu jiná, než to, co, to na co jsme tady zvyklí. Takže za mě, pokud jako můžu, tak v rámci tady toho hangoutu určitě jako doporučuju všem našim členům. Super. O to, co jsem se snažil vlastně, aby byla jiná, protože to je i vlastně základ každého marketingového kecu. Každý ti řekne, musíš se zapozičnovat prostě jinak, než to, co už je na trhu. Jak říkal třeba Standa Gálík tady v našem hangoutu, že jako vždycky, když tvoří nějaký projekt nebo někde prostě něco dělají, tak první, co má napsaný na zdi, tak, nebo na tom flipchartu, kde má rozkreslen to schéma a to, tak nahoře má be different than others. Super, Pavle, pojďme trošku teď ještě k té knize, jenom posledních pár věcí jako biznisově. Dá se na tom udělat zisk, nebo je to čistě PR-ová věc, která ti fakt jako zase pomůže vyzdvihnout značku prostě někam? Jako... Tak to má 3 fáze. Spousta lidí si myslí, že autoři píší knížky proto, aby na nich vydělali. V 99% případů je to nesmysl a je to slepá cesta, protože jak tam funguje ten biznis, tak zpravidla ten autor dostane od 5 do 10% z každého prodaného výtisku. Jo, takže když prodáš prostě 1000 knížek za 3 kila, tak z toho máš 15 000 korun. Jo. A to už nechci prodat, jako 1000, to už je docela dost. Jo, to už je docela dost. Jo. Takže jsou samozřejmě výjimky. Pokud jich uděláš bestseller, prodáš jich 100 000 a dokážeš si vyjednat lepší podmínky s tím nakladatelem, ale takových lidí jsou prostě jednotky až desítky. Takový malý hack oproti tomu může být vlastně prodávat tu knížku online a prodávat ji sám. Jo? V tu chvíli vlastně se s nikým nedělíš o tu marži a pokud prodáš knížku za 3 kila, tak máš 3 kila, respektive musíš to zdanit, jo? Ale prostě... Ještě nějak odmarketovat. No a jasně, musíš to nějak odmarketovat a tak dále. Takže když se ti podaří udělat bestseller a aby se velká část toho prodávala online, tak se na tom může dát vydělat stovky tisíc až jednotky milionů, ale to fakt musí být jako šlubka pecka, jako to fakt musí frčet, musíš to prodat třeba 30-50 tisíc, jo, nebo víc. Což není úplně asi pro většinu lidí sázka, kterou bych jim doporučoval, aby udělali. Protože jakoby sázíš na to, že si ti podaří udělat jakoby 0,01%
nejlepších, což většinou nedáš. Takže většinou to spíš ti lidi píšou potom k tomu, že to pomáhá jejich značce. Dělají třeba nějaké kurzy, školení, konzultace a tímhle tím způsobem se stávají v podstatě známými. Okay. Můžeš nám říct, vlastně dokázal by si vyčíslit, kolik času tě to stálo, to vytvořit. A to dokázal ještě i převést finance. A jakým způsobem šel a Pavel Šíma oslovil jako nakladatele a řekl, hele, chystám pecku, jako, vem si to. Jo. Takže postupně, jo. Kolik mě to stálo času? Já jsem měl vlastně to štěstí, že jsem byl na té Kubě a neměl jsem co jiného na práci. Jo, takže když jsem se pak do toho vrhnul, tak jsem mohl sedět u toho od rána do večera a psát to v nějakém kuse do sese nějakého autorského flow. A lituju, opravdu lituju lidi, kteří píšou knížky po večerech. Protože podle mě za prvé nemáš social life třeba 2 roky, protože prostě přijdeš z práce a jdeš psát 2 hodiny, ještě 3 hodiny knížku. Za druhé se ani nedostaneš do toho flow, takže píšeš sračky v podstatě. A ani tě to nebaví. Nedostaneš se do té hloubky, no, do toho hlubokého prostě vnímání. Tak. Jsi někde nahoře. No. A furt někdo luší, teďka děti ti něco chcou, že jo, manželka a tak. Takže to prostě je fakt lituju ty lidi. Takže to bych doporučoval určitě vzít si nějaký jako time off 2-3 měsíce aspoň, když se do toho chtěl jít pustit. A druhá věc je, že já jsem jakoby tu knížku v podstatě nejdřív napsal v hlavě. Jo, jak jsem byl na té Kubě, tak jsem měl spoustu času, mimo jiné jsem chodil plavat skoro každý den. A bazén je taková super věc, kde nemáš žádné vyrušení. Nemůžeš tam mít mobil, Facebook, jo, nikdo s tebou nemůže mluvit, nikdo ti nemůže zavolat. A v podstatě můžeš přemýšlet, souviset na nějakýma věcma. Takže já jsem velkou část té knížky napsal v bazénu, zároveň jsem u toho aspoň cvičil, potom jsem vždycky jenom přišel domů a v odrážkách jsem si vlastně napsal, o čem chci psát. Takže já jsem nejdřív asi první měsíc jenom psal tuhle tu osnovu v hlavě, zapisoval jsem si do Evernoutu a pak, když už jsem sednul k tomu, že jdu reálně psát kapitoly, tak jsem jenom jel podle a rozvíjel jsem ty odrážky a šlo mi to vlastně hrozně od ruky. Jo. Ale i tak celý ten proces se zabral to psaní, řekněme, 3 měsíce čistého času, ale skutečně, že to byl můj hlavní věc ten den. Že tam, jasný, jako, ale že taky je taky třeba přihlídnout k tomu, že máš vystudovanou žurnalistiku, že jsi za sebou měl ten webík, jak jsi říkal, ten obsahový. Určitě, no. Kdyby to někdo psal úplně od nuly, tak to bude daleko větší pain a asi by mu to trvalo jako déle. No. Takže 3 měsíce bylo to psaní a potom zhruba ale 3 měsíce další, a to už nebylo teda jako od rána do večera, ale skutečně to trvalo dlouho, byly editace. No a to je prostě potřeba udělat, protože pokud tu knížku pořád nezeditujete, tak to nebude dobré. Jo. Člověk nemusí být až tak dobrý jako pisatel, ale jako spoustu věcí se dá nahradit dobrým procesem. A proto já jsem si jakoby jasně stanovil nějaký proces, kdy za A jsem si domluvil profesionální editorku, respektive kámošku, která umí psát líp než já. A jí jsem dal jasné zadání. Musíme tu knížku zkrátit o 20%. No, to znamená, jak říct ty věci úsporněji, jak vysekat balast, jak vysekat zbytečné příklady. A ona to vlastně 2x celé pročetla, jakoby hrozně pečlivě, jsem mi za to hrozně vděčný a ona je třeba 50% toho, že ta knížka je dneska dobrá. Jo. A seděli jsme nad tím a vyhazovali jsme, škrtali jsme. Prosím? Můžeme zmínit její jméno? Určitě, je to Monča Stixová. Je to moje bývalá kolegyně z agentury a je to super holka, akorát se s ní už teď jako asi moc nepotká, protože se přestěhovala do Dánska, že v Česku moc nepůsobí. Ale Monice prostě hrozně, hrozně za to vděčím. A ta druhá část toho procesu byla, že jsem dal na Facebook, jestli náhodou někdo by se mě nechtěl na tu knížku podívat, tak mému údivu, myslel jsem, že mi napíše prostě 2-3 lidi. Mi napsalo asi 70 lidí. A z toho 45 skutečně, když jsem jim ty kapitoly poslal, tak si je přečetli a opoznámkovali. A já jsem jim tam zase k tomu procesu, já jsem jim dal velice podrobné zadání, jak to mají připomínkovat. Takže jsem říkal,
Potrhněte zelenou, co se vám líbí. Potrhněte červenou, co se vám nelíbí. Potrhněte fialovou, čemu nerozumíte. Když budete mít nějaký komentář, udělejte komentář. Jo? A potom vlastně následovali 3 týdny úplné agonie, kdy jsem dával dohromady od 50 lidí ty poznámky. A vlastně jsem si tady i jakoby přinesl ukázat. Vlastně jsem si to do toho původního manuskriptu jakoby přepisoval všechny ty poznámky od těch všech lidí. Takže jsem měl prostě pak úplně zabarvičkovaných tady 300 stránek textu. A pak jsem brutálně zase škrtal, přepisoval a celou tu knížku jsem se snažil vytunit, tak, aby tě to jakoby na začátku chytlo, aby to nebyl jediný zádrhel až do konce. No, protože to by bylo lajdáctví na mé straně. A teď se vracím zpátky k té otázce, abych to dokončil. Takže 3 měsíce další byly editace. A poslední, no a pak možná více než půlka té práce je marketing. No, protože když neuděláš ten marketing, když to jenom takhle šláhneš potom nakladateli a neuděláš kolem toho nějaké halo, tak on zpravidla má 1000 dalších knížek, který ten rok ještě vydává a nebude mít čas a resources se věnovat propagaci té tvojí knížky. Takže prosím, když jako někdo se budete chtít psát knížku, počítejte s tím, že psaní je jenom půlka toho úspěchu. No. A ta druhá půlka je, že potom kolem toho musíte dělat marketing. Musíte se s Davidem bavit tady na hangoutu. A dělat prostě 1000 takových dalších věcí. Protože tomu nakladateli to bude v podstatě jedno, nebo na to nebude mít čas. No. Takže je to možná, kdybych chtěl teda tu otázku dokončit, 5,5 roku práce skutečně na plný úvazek. A pokud bychom řekli, že třeba jsem schopný vydělat, já nevím, 1,5 milionu za rok, něco takového, tak je to v podstatě obětované příležitosti, nevím, 500 tisíc, možná víc. Jo? Takže to je jakoby i zajímavá kalkulace si to říct. Vlastně, OK, jdeš napsat knížku, ale stojí ti to za 500 000 vlastně ji napsat. Ty jsi psal no, ještě na jednu věc a to už jsem zapomněl, co to bylo. Jo, jak jsem se potkal s těmi nakladatelstvími, že? No, jak jsi oslovil, proč jsi ho vybral a jak to máme udělat my? Jo, OK. Tady bych vás doporučil jakoby nejít standardní cestou, protože já jsem samozřejmě nevěděl, jak se oslovují nakladatelství. Vůbec jsem se v tom ekosystému nevyznal. To, co jsem udělal, bylo, že jsem si stáhl nějakou prezentaci nějakého týpka, který v nakladatelství pracoval a udával nějaký online kurz a v tom online kurzu jakoby vysvětloval, jak to chodí. A ta jeho rada byla, když to posíláte do těch nakladatelství, nenapište víc než 2 odstavce textu, protože jinak to nebude nikdo číst. Jo? A já hrozně nemám rád tady ty mainstreamové prostě bullshit jako rady, protože když nasleduješ mainstreamové rady, tak vždycky skončíš jako v tom mainstreamu a v tom průměru. Že ten můj pitch, vlastně, co já jsem posílal, byl asi v tom prvním oslovovacím e-mailu. To bylo asi takové, to byly prostě víc než 3 až 4 textu. A tam bylo jako, byly tam grafy různé, jako jak to lidi oznámkovali tu knížku přímo v těle toho mailu. A teďka tam byly citace lidí, co už to četli a jak to chválili. A teď tam bylo, jak se odlišuju prostě, jak bych to zapackageoval, jak bych to marketoval. Prostě úplně jako takový výblitek celý. Ale to potom mělo úspěch. No. A ještě jsem udělal jeden takový hack. Vlastně, že jsem se vydal na křest jedné knížky. A na tom křtu byli lidi z toho nakladatelství. Byla tam vlastně redaktorka a byla tam marketačka z toho týmu. A oni tam prodávali ty knížky, co se tam zrovna křtilo. A já jsem za nima přišel. Kupoval jsem si od nich tu knížku, ten jeden výtisk. Podíval jsem se i do očí a říkám, kdybych vám poslal jako teď punkový self-help do mailu dneska večer, stihneme to do Vánoc vydat? Tohle bylo přesně jako doslovně, co jsem řekl. A ona se úplně na mě podívala, jako co to probám melu. A pak řekla, že do Vánoc to dá, no to jako určitě nestihneme, ale ani to prostě pošlu. A tak jsem se psal ty 3 A4, poslal jsem jí to a vlastně se mi to líbilo a jako dopadlo to dobře. Ale ne všude, jo. Třeba v některých mainstreamových nakladatelstvích mě i jakoby odmítli. A vlastně odmítli ten způsob toho psaní, toho textu, který, se kterým jsem tam přišel. A jestli chceš, já ti můžu přečíst i co mi jako odepsali, citaci. Jo.
A oni mi napsali, že problém mám se stylem, jakým je knížka napsaná. Myslím si, že se proti těmu knížku nehodí a nedokážu si představit lidi, kterým by tento styl vyhovoval. Jo? Nevidím ty kluky a holky, na které to stylem míří, míjí mě to, míjí je to. A teďka to pokračuje, jo, a teď to končí. Dokážu si ale dost dobře představit, že byste obsahově stejnou knihu napsal normálním stylem a bylo by to fajn. Takže vlastně... Ale fajn znamená špatně, že jo? No, přesně tak. Mainstreamové nakladatelství mě to nevzalo a chtělo, abych z té knižky udělal mainstreamový shit. Což jsem samozřejmě nechtěl zase já. Jo, rozumím. OK, Pavle, tak jo, uzavřel bych kapitolu vlastně tvé knihy, pokud můžem. A určitě. Máme tady nějakých posledních 15-20 minut. Uh-huh. Je jedno další zajímavé téma, které se týká tvé osobnosti, jo, vůbec jako Pavla Šimy. Jak je možný, že dokážeš mě jako člověka přinutit, abych běžel o 5 kilometrů více na pláži tím, že mám puštěný tvůj podcast v uši, jako je Demarkety. A zase si jako rozlomil nebo vyvrátil to, že jako 2,5hodinový nebo 3hodinový podcast nikdo poslouchat nebude. Jo, to je taková ta poučka, zase podcasty musíte mít do 45 minut, jo, jinak to nikdo poslouchat nebude. A zase by mě zajímalo prostě, zase to Pavel Šíma udělal jinak. Těch podcastů není tolik, to je pravda. Není jich takový počet od té doby, co to běží. Ale je to dneska nejposlouchanější podcast v oblasti marketingu. Takže how to? Tak já tě můžu nachystat ještě na delší běh, protože epizoda, která bude vycházet teď v nejbližší době, má 4 hodiny. Takže si připrav pořádně, namaž si svaly. Ale zpátky k tomu, no. Já když jsem nad tím zase, já prostě opravdu nemám rád jakoby průměrné věci. A dokonce na homepage svého webu mám napsané, že bliju z průměru. Jo. A já si myslím, že když budeš dělat průměrné věci, tak prostě skončíš jako průměrný člověk. A to platí úplně všude. A když jsem začal přemýšlet nad tím podcastem, tak to vzniklo z toho, že já jsem měl pocit, že ten prostor onlineový, ale vůbec jako i na konferencích a v podcastech a všude toho marketingového kontentu, který se generuje, je jako z 95% bullshit. A je to prostě nekvalitní, je to povrchní. Je to furt dokola a nikoho to nebaví v podstatě. Jo. A hlavně z toho nemá žádnou hodnotu. Ty si přečteš za den, i když to máš třeba 15 minut denně, přečteš si 3-4 věci, 3-4 tweety, články, něco, tak nejsi ani o prd chytřejší na konci těch 15 minut. Je to jenom větší distraction. Jo. A vlastně nic se nerozvěděl. Takže já jsem byl trochu jako nešťastný tady z té situace. A zároveň i ze situace toho třeba, jak se marketing učí na vysokých školách. Jo. Nebo samozřejmě nemůžu říct en bloc, že na všech vysokých školách, že jsem nestudoval na všech českých vysokých školách, ale to s tím, já jsem přišel do styku, nebo to nějaký marketing 101, byly prostě základy marketingu a učil se tam, jako řekli nám prostě Kotler a řekli nám segmentace, jo, a tím to jako skončilo. A učil to ještě vlastně člověk, který marketing v životě nedělal, byl to jako akademik. No. No, takže to bylo jako hrozné. Já jsem si říkal vlastně v Česku pro boha není jako žádný kvalitní zdroj marketingu, který by jako stálo za to sledovat, kde bych se mohl reálně něco naučit. A že to je vlastně jako hrozné. Takže jsem si řekl, chci něco takového dělat. A hrozně jsem jako osobně už třeba 10 let poslouchám podcasty. Jo? A vlastně mám to médium hrozně rád. A chtěl jsem si to zkusit. A zároveň jsem věděl, že je tam velká jakoby nikanou prostor, že takový podcast ještě nikdo neudělal. No. A proto jsem si jakoby řekl, že pojďme zkusit udělat marketingový podcast, ale pojďme ho zkusit udělat tak, aby měl skutečně přínos a hodnotu. A věděl jsem, že když budu dělat jakoby zpravodajský podcast, který má 15 minut týdně, nebo něco takového, tak prostě tu hodnotu mít nebude. No. Takže jsem si řekl, budu dělat rozhovory a budu je dělat do hloubky,
a budu je dělat, mám kritérium, budu je dělat jenom s lidmi, kteří reálně prokazatelně dosáhli nějakou velkou věc v marketingu. Jo? To je třeba Petr Ludvík, kterém ty si ho zmiňoval, prodal, udělal prostě největší bestseller knížku. A ten podcast je o tom, jak se dělá marketing té knížky. Poslední epizoda, která je vlastně dneska nejposlouchanější a má 15 000 stáhnutí jakoby k dnešnímu dní, což na českou podcast, možná se to nezdá jako moc, takhle na první poslech, ale na českou podcastovou scénu. A ještě na to, že to je vlastně odborný podcast jenom pro úzkou cílovku nějakých marketáků, tak je to poměrně vysoké číslo. A samotného mě to prostě šokuje. Ani jsem tak vysoký cíl jako vlastně neměl původně. Tak tam je Lukáš Úl, což je bývalý CEO Dáme jídlo, a ten zase prostě vytáhl Dáme jídlo, vlastně strojnásobil jim jakoby obrat a dotáhl to k nějakému velkému exitu. Jo? Takže si tam prostě zvu lidi, kteří reálně mají co říct, ale potom si dám taky, ano. A opíráš se o ty autority, že jo? To je strašně důležitý, to ano. Je to, co jsi říkal. Jo, to je další věc, která možná, jasně, která i souvisí potom s marketingem toho podcastu. Jo? Takže zvu tam lidi, kteří mají rozhodně co říct. Ale to ještě není samo o sobě jako záruka úspěchu. A ta druhá část totiž je, že musíš to z nich dobře vytáhnout. Jo, musíš na tom prostoru cítí. Jo. Právě to zažíváme. Ano, tak jak to děláš ty, Davide? Jo? Prostě poslal jsi mi dopředu otázky, že jo? Udělal jsi z rešerší na mě, známe se nějakou dobu. Takže jsi to neodflákl a doufejme, že tím pádem je to lepší rozhovor, než kdybychom se poprvé v životě viděli a ty bys řekl, Pavle, tak nám řekni něco o něčem, o knize třeba, jo. Tak myslím si, že by to nebyl dobrý výsledek. Takže já jsem na to šel tak, že jsem si řekl, OK, budou to dlouhé podcasty, bude jich málo, protože nebudu mít čas je publikovat každý týden, ale budou kvalitní a mě bude stát za to si udělat rešerši pořádnou. Takže na každého toho hosta se stráví několik hodin tím, že se prostě googlí, rešeršuje, pak si dělám jakoby reference checky, to znamená, že se scházím s lidmi z jeho okolí, s jeho nadřízenými, podřízenými klienty, zákazníky, kolegy, manželkami, kamarády. A s nima se bavím, abych získal jakoby nějaký insight. A pak ještě vlastně s každým tím člověkem jednou se scházíme a ten podcast nahráváme jakoby na nečisto. Že se jenom říkáme, povídáme si o tom, o čem si budeme povídat. Taková smlouva o smlouvě budoucí prostě, jo. A že ten proces zabere asi 20 hodin. A proto je taky vydávám tak málo. Ale neuvěřitelně to podle mě zkvalitňuje ten výsledek. A snad se to právě ukazuje tím, že se to do roka v podstatě stalo nejposlouchanějším českým marketingovým podcastem a že to lidi hodnotí nějak řekněme pozitivně. No. A je to opět celé tady to, abych to dokončil, je zase jenom potvrzení toho, že když děláš věci jinak a děláš je dobře, tak se to zpravidla vyplatí. Protože kdybych udělal další podcast, kde povrchně plácám nějakých 30 minut o něčem, tak velice pravděpodobně bys to na těch žebříčcích prostě nevyšplhal. Rozumím. Pavle, jak vlastně třeba trvá dlouho, když bys to jenom shrnul, jako jak dlouho trvá rešerše na takový podcast s Lukášem Úle, třeba co si. No, kdybych to dal se vším všudy, i s tou přípravou, i s tím, že s ním jakoby mluvím, tak je to třeba 15 hodin čistého času, ale většinou se táhne prostě 2-3 měsíce, protože si domluváš ty schůzky s těma lidma a tak dále. Takže je to 15 hodin přípravy a pak ale zase je tam ještě třeba dalších 15, no ne, to jsem přijal, třeba 5 až 10 hodin nějaké postprodukce, stříhání, zkvalitňování zvuku, marketingu a tak dále. Takže celá ta jedna epizoda může být třeba 30 hodin času, přestože ty ve výsledku slyšíš dvouhodinový rozhovor, tak je okolo to třeba 30 hodin práce. Jasně. Chtěl jsem se zeptat, ty jsi tady zmínil to, že jako, to be different than others. A jsi zmínil to, na co jsem se chtěl zeptat, ale já to zopakuji. Žiju, abych měnil a bliju z průměru. To je tvůj claim na tvé webové stránce, který mě hodně zaujal.
Nebojíš se trošku v rámci už tvé značky jako vystoupit s takhle silnýma slovama? To je se, Davide, dřív jsem se toho bál. A jako mi máš pravdu, že každý má nějaké své jako insecurities. Jo? A jako by bál jsem se toho a spousta lidí mě od toho i odrazovalo. A ještě obzvlášť jsme byli jako, dělali jsme ten institut politického marketingu, což byla třeba extrémně konzervativní záležitost, že politický marketing, jednání z politiky a tak. Tak jakoby, když si předseda tady toho institutu napíše na web, že byli je z něčeho nebo něco, tak spousta i těch mých kolegů mě jakoby od toho odrazovala. No. Ale já si myslím, že když by ses nechal vlastně jakoby od toho odkecat, tak nežiješ pak vlastně ten život, který jakoby chceš žít ty, ale žiješ život, do kterého tě někdo jiný nějakým způsobem nakecal. A nemůžeš vlastně si to nikdy tak užít. Ať už to bude fail, nebo to bude úspěch, tak víš, že to je úspěch, který ale byl úspěch, nebo fail, který byl autentický a vlastně nezaprodal se, nejsi jako poplatný něčemu, co po tobě chce nějaké jakoby veřejné mínění. A takže tuhle tu insecurity já už dneska nemám. Jo, a já už jakoby dneska se nebojím pojmenovat knížku Na plné koule a napsat na první stránku té knížky nějakou jako postelovou story. Jo? Protože vím, že i když to třeba odradí některé lidi od toho, aby se mnou chtěli mít co dočinění, a já jsem si jistý, že to prostě nějaké flamey vyvolá, a počítám s tím, že nějaká recenze to prostě strhá, nějaký člověk z nějaké pražské kavárny. Jako, to je mně v podstatě jasné, že se stane. Tak vím, že ale tím získávám vlastně jednak lidi, kterým to bude konformovat a nebude jim to vadit a bude se jim to líbit, jo? Ale jednak vlastně zůstávám jakoby věrný nějak sám sobě a tomu, jak já chci jakoby mluvit a žít život. Ale musím se ti přiznat, že pořád jakoby nějakou insecurity ještě mám a ta už se netýká mě, ale ta se potom týká momentu, kdy jsi zodpovědný za ostatní lidi. No, takže já jakoby teď v podstatě v reálném v nějakém stavu opravdu mám strach, nebo strach jako obavu, že by to mohlo poškodit biznis vlastně firmy, ve které teď jakoby pracuju. Jo? Protože třeba přijdu jakoby na jednání s klientem a on prostě řekne, že to je Termagor, co psal o těch koulích. Jo? Jako s tímhle prostě tomuhle člověku nechci zaplatit nějaké miliony za nějakou službu, prostě s tím nechci mít nic společného. Že tohle je třeba obava, kterou aktuálně mám a vlastně nevím, jak to dopadne a hrozně bych nechtěl, aby ta knížka nebo cokoliv, co dělám, jakoby mělo negativní dopad na mé kolegy nebo na lidi ve firmě. No. A na tohle ještě zatím nemám odpověď a možná, že se budeme bavit třeba za rok nebo něco, tak si zase můžeme říct, jak to dopadlo, jestli tím pádem to byl obrovský fail nebo success, ale tohle to třeba je obava, kterou ještě aktuálně mám. Super. Tak jo, Pavle, děkuju moc za kvalitní informace, které si myslím, že jako ultra obohatí tu naší komunitu, že tady se zazněly věci, z kterých si každý může vzít spoustu věcí a posouvat ať už svůj biznes nebo sám sebe dopředu a dělat věci kvalitně, ne na půl. To bych řekl, že je to taková ta hlavní message z toho dnešního hangoutu. Jako nedělat věci průměrně, jakože je udělám, tak je udělám. Protože pak budu vždycky jenom průměrný, ale dělat je opravdu kvalitně. A pověz nám ještě nakonec, vlastně Pavel Šíma dneska, jsme říkali 30 let. A jo, já jsem tě nechtěl opravovat, ale je to 29 zatím. Tak se omlouvám, 29. A co teď vlastně Pavel Šíma žije a kde se vidí Pavel Šíma za 5 let? Jo. Dám ti úplně jako hrozně odlišnou odpověď od toho, co bych chtěla před rokem. Jo. Protože jsem si uvědomil, že vlastně ten jakoby úspěch v biznisu, pokud děláš věci jakoby dobře a máš je promyšlené, většinou z pravidla přijde. A vlastně není potřeba nad tím jako přemýšlet od rána do večera, a vlastně žít jenom tím. Takže to, co já se vlastně snažím v poslední době, je vlastně utéct tady od toho být extrémně driven a extrémně jakoby orientovaný na ty výsledky.
protože takový jsem byl vlastně posledních 10 let. A myslím si, že kdybych takový byl dál, a já vlastně tady těm lidem říkám futuristi, to jsou lidi, co vlastně neustále žijou v budoucnosti. Protože ty pořád vlastně přemýšlíš nad tím, co uděláš jako další krok v té firmě a jakého dalšího klienta získáš. Já tomu říkám cílový feťák. Jo, no to je tak super, super, super název. A problém vlastně tady těch cílových feťáků je, že jakoby jednoho dne umřeš. Jo, a vlastně už pak není žádná jako budoucnost. A problém je, že jsi se jakoby neužil tu přítomnost. Takže to, co v poslední době dělám. Ještě jedna věc, jestli tu můžu doplnit, tak, no. Kterou se teď docela řídím. Ale život je teď a věř, že nic jiného není a nebude. Je to prostě, jako už nic jiného nebude, to je ono. To je ono, přesně tak. To je vlastně ono. Takže já jsem začal dát věci, o kterých bych si v životě nemyslel, že je budu dělat. Takže jsem třeba začal chodit na jogu, jo? Nebo jsem prostě začal hrát na kytaru. A jako takové věci, které mě vlastně dokáží víc jako sklidnit, odvést myšlenky od toho biznisu a přenést mě víc do toho současného okamžiku. No, takže se vlastně teď snažím ne maximalizovat output jakoby výkonu a biznisu, ale output nějakého pocitu štěstí. Jakoby jednak interně ve mně, ale jednak i vlastně lidi z mých nejbližších, jakoby, se kterými žiju. No, ale to zároveň nemusí znamenat, že musíte rezignovat na ten biznis. Jo? To vůbec ne. V podstatě můžete... Odejít do kláštera, to neznamená odejít do kláštera. Já si prostě myslím, že můžete mít jako the best of the both worlds, že můžete mít vlastně obojí. O tom celém je i ta knížka, konec konců, proto se to jmenuje Na plné koule. Že vlastně můžeš jít na plné koule v biznisu i v životě. A prostě jde to zkombinovat. Takže určitě mám i jakoby další plány a nejsou malé. Chci se teď věnovat Roivenu, což je firma, kde působím, chci se věnovat naplno a chceme z toho udělat globální biznis, chceme z toho udělat miliardovou firmu, což samozřejmě jakoby dneska, když jsme na začátku, jako může znít neskromně a přehnaně ambiciózně, ale zase já nevěřím na malé cíle. Takže jakoby chci si žít ty svoje velké cíle v tom biznisu, ale zároveň jsem o nic neokrát v osobním životě a už asi hrozně jakoby melu, takže to je všechno, co bych k tomu řekl. Třeba bych tu editorku tvoji, aby nám to trošku posekalo. Ne, bylo to skvělý. Já bych tenhle ten hangout zakončil, Pavle, a ještě jednou ti poděkoval za tvůj čas. A doufám, že se brzo uvidíme na nějaké akci, například na nějakém meetupu, Business Animals nebo kdekoliv jinde. A máš teď prostor nakonec pro pozdrav pro členy Business Animals a nebo cokoliv říct, co by mohlo být inspirací a jako závěr toho. Nemám nic zachystané, takže úplně nevím. Já bych ti, Davide, chtěl poděkovat taky za ten rozhovor a vlastně za to, jak Business Animals děláte, protože vlastně s vás taky sleduju už 2 roky a myslím si, že to, vaše, jako, že to děláte super, že to děláte jinak než všichni ostatní. Vlastně není žádný váš konkurent, není žádný Business Animals 2, protože to děláte prostě jinak a očividně vás to baví a přidáváte hodnotu té komunitě. Takže to je super a myslím si, že jako můžu i za posluchače ti takhle poděkovat. A to poselství, tyjo, asi už bylo všechno řečeno. Možná já řeknu poslední věc, a tohle není z mojí hlavy, je to od Tonyho Robbinse, kdy on říká, že jakoby největší omyl v životě je jakoby zaměňovat cíle za naplnění. Jo? A vztahuje se to k tomu, že on tam udává příklad vlastně Robina Williamse, což byl americký herec. Možná ho znáš, hrál třeba v Ghostbusters a tak. A to byl taky týpek, který vlastně dosáhl v životě úplně všeho. Vlastně nejdřív chtěl uspět na nějaké komediální scéně, uspěl, vyhrál jakoby Oscary, vyhrál nějaké Emmy, Grammy prostě a vyprodal prostě blockbustery, filmy, stal se hrozně bohatým a pak si řekl, že vlastně chce uspět i mimo komedii, tak
tak jakoby natočil ten film Dobrý Will Hunting, jo, a zase získal na něho Oscara, taky v tom uspěl. A vlastně byl taková jakoby esence úspěchu a pak se v nějakých 60 letech vlastně oběsil. Jo. A Tony Robbins říká, že ho potkalo právě to, že si jakoby popletl vlastně ty cíle s tím naplněním. Takže mějte cíle, určitě, mějte ambiciózní cíle, ale nenechte, aby vás ty, nekoby nedopušte, aby vás ty cíle úplně pohltily a abyste se vlastně v 60 probudili a chtěli se oběsit, protože jste si uvědomili, že kromě těch cílů, kterých jste dosáhli, to nebylo nic moc víc v tom životě. Řekl Pavel Šíma a zakončil tímto dnešní hangout. Přátelé, mějte se krásně. Pavle, tobě děkuji a měj se fajn. Čau. Čus, ahoj. OK, tak tohle byla úplně první special epizoda demarketingu. Budu rád, když mi dáte vědět, co si o tomto formátu myslíte na pavel@pavelšima.cz. Pokud byste chtěli očekovat, jak Business Animals propojuje obchodníky s firmami, které je poptávají a jak na to jdou chytře skrze budování komunity, dejte si businessanimals.cz, to je businessanimals.cz. No a jestli vás zajímá, kvůli čemu jsem posledního půl roku nevyplodil žádný podcast, určitě zavítejte na web naplnékoule.cz/kniha, naplnékoule.cz/kniha nebo k vašemu oblíbenému knihkupci. No a už příště se můžeme těšit na rozhovor dvou úspěšných founderů a CEOs. Mezitím, přátelé, žijte na plné koule. Čus! Tuto epizodu vám přináší Smartlook. Před 3 lety jsem byl na prezentaci futuristického analytického nástroje od IBM, který umožňoval v reálném čase nahrávat návštěvníky webu a pak se jako v kině dívat, na co klikají, jak vyplňují formuláře, u kterého kroku se zasekávají a podobně. Tehdy to mělo auru zázračného toolu, za který se ale taky platili nekřesťanské prachy, konkrétně 100 000 až přes 1 000 000 korun. A navíc jste museli počkat, až vám ji přiletí prodat salesák v kravatě z Paříže. Dneska můžete mít tu stejnou funkcionalitu za 100 000 korun měsíčně, nebo dokonce úplně zadarmo, k čemuž se dostaneme za chvilku. A pokud teď sednete k počítači, může vám nahrávání na vašem webu běžet do 2 minut. Nekecám. Tahle zázračná technologie od českého startupu Smartlook, ve kterém mimo jiné zainvestoval majitel celosvětově úspěšné firmy Webnode, nabrala do několika měsíců po spuštění 150 000 uživatelů po celém světě. To je 150 000 marketérů, kteří používají Smartlook k analýze miliard webových návštěv a k vymačkávání vyšších konverzních poměrů z jejich webu. Největší síla nástroje, jako je Smartlook, je samozřejmě na B2C webech s velkým trafikem, kde i malé zlepšení konverzního poměru může vydělat miliony. Napadl mě ale i cool use case pro B2B, takže pozor. Kdykoliv nám přijde z webu poptávka, vyfiltruju si ve Smartlooku podle času odeslání a URL vtěkovací stránkou nahrávku konkrétní session, která poptávce vedla. Vím tak do puntíku přesně, na jakou stránku a z jakého zdroje poptávající na web přišel, co si na něm četl a dokonce i to, co napsal do formuláře jako první, než to smazal a přepsal tím, co mi pak skutečně odeslal. K čemu je to dobré? Když vím, že si potenciální zákazník například četl před vyplněním formuláře blog post o atribuci, vím přesně, odkud jí trvané a kam směřovat otázky na prvním sales callu. Smartlook mi tím pádem zvyšuje šanci closenout deal. A jestli vám to všechno ještě nezní dostatečně cool, tak tady je poslední věc. Ať už jste B2C nebo B2B marketér, jako posluchač demarketingu můžete mít Smartlook na 30 dní úplně zdarma, když využijete URL smartlook.com/demarketing. Stačí zadat e-mail, skopírovat kousek kódu do webu, strčit popcorn do mikrovlnky a do 2 minut můžete sledovat první nahrávky. Ještě jednou, tuto jedinečnou akci pro prvních 100 registrovaných využijte na smartlook.com/demarketing. To je smartlook.com/demarketing.